v úžasném plísňovém sírusu. Mé jméno je Cheddar a budu vaším syrem a jsem tu proto, abych vám ukázal ty nejvíce sýr beroucí, smradozastavující a plísně překrucující výjevy. Není to tak, mozzarelko? Je to tak, Cheddare, nemůžu se dočkat na to, co máš dnes osírovaného. No tak nestrácejme žádný čas, vrněme se rovnou na naší show. Cheddare, je to jeden z tvých tuků v sušině, nebo je to nový mistr trapasů, protože jestli je to nová postava, bude muset předělat celou znělku. Radši dělat nebudu. Můj ty smutku, vypadá to, že další sír vstoupil do této říše. Jak vybleju ten sýr? Prostě se snaž dál, to nám všem helflo. To je porucha reality, nebo jen pondělí? Dala jsem si nějaký divný sýr, co ležel na zemi. A teď jsem tady. Kdo jste všichni? Kde vůbec jsem? Zkusme hodit chill. Všechno bude OK, sírenko. Všichni jsme to prožili emocionálně. Jen potřebuješ... Co se tady děje? Co? Ne, má zlatá sírenko, tady nesmíme používat takový smradlavý jazyk. Úžasný plesnivý sírus je místo, které si budou užít síry všech věků. Ty smradlavá duše si se ocitla v neuvěřitelném světě sírů, kde se může stát cokoliv. Tedy až na smradlatky. Ježiši, na ortopedu. No, jak se, víš co, a co dostanu? No, nechci ti nějak dát jumpscare nebo tak, ale my jaksi... Nedostaneš. What? Rogatina. Ale jo, Marek. Víte ve svém novém domě a v novém těle. Nový domov? Co ti myslíš? Lidičky, slundeteria. Držíme tu už let a tamhle starou už dementál je tady prej nejdýl. Řekl tady někdo něco z bízce síru? Proto je to blázen. Aha, už to chápu, tohle je jen sen. A měla bych jen počkat, dokud se nezbudím, že ano? Jak myslíš, rolničko? Rozbili moji komediální masku. Takže, Cheddare, dáme exkurzi pro to synkátko, nebo co? Prvně bych rád naši ze síru novou členku provedl sírusovým parkem. Jdeme na to! Tady máme náš stan. Zde se nachází tvé obytné prostory a všechny všemožné, všemohoucí a všezajímavé aktivity, které mohou zahrnovat sírový bazének, minigolf a více. A tady máme venek. Utop se v sírové pomazánce nebo se pust do smrdění na sírovém karnevalu. Noc či den, ne, není to sen. V kravým bufetu se spát můžeš sírem. A to je vše? Samozřejmě, že ne. Tohle místo je nicota. Do nicoty se nevydáváme. Ani já nevím, co tam číhá. To je... Zůstáváme tady, kde na nás mohou upírat stovky svých vševidoucích očí. Ahoj, Cheddare, miluji tě. Radši rychle zmizme, než se baby zase rozkotačí. Počkat, co je to? A kdo to jako po tobě bude uklízet? Už jdu na to, syre. Proč jsem tě stvořil? Počkat. Nebyl to náhodou záchod, který jsem tam viděla? Je to způsob, jak se vyblejt? Jaký záchod, kdyby tu nějaký hajzl byl, už bychom nejspíš byli všichni v čudu. Já ti věřím, já nevím. Já ujišťuji vás, že žádné vyblívající toilety systému neexistují, to budou jen sírové halucinace. Ze smradu ve tvé mysli. Ale já přísahám, že... Sírové halucinace.
Co kdybychom se bavili o něčem jiném? Jak se jmenuješ? Moje jméno? Svatá prostoto, proč si nemůžu vzpomenout své jméno? Nikdo si nepamatuje své jméno, jakmile vstoupí do plesnivého Sirusu. Jednou z mála věcí, které nemá pod kontrolou, jsou vaše síličky, takže jediné, z čeho mohu pomoci, je vymyslet si nová jména. Jak se jmenuju? Netrap s tím svou malou sirečku, tvé nové jméno může být jakékoliv. Nějaké nápady? Mně to je jedno, prostě co vyber. Tak schvál. Co třeba? XDDCC. Nemyslím. Máš pravdu, otřesný, tak znovu. A co třeba Parmy? Jo, klidně. Ach, na síračka, totální peckačka. Měli bychom mít vzdušové dobrodružství pro naši novou členku Parmy. Super, dobrodružo. Ty, máš ráda dobrodružství, aktivity, zázraky, nebezpečí, hruzu, bolest, utopení, muka, smrt, sírový dort? Ty levitující pijavice! Já no. Jelikož si tu úplně nová, připravíme ti jednoduché domácí dobrodružství, aby se seznámila s tím, jak to tu chodí. Pane bože, já nechci domácí dobrodružství. Neboj, Nivo, udělám z toho něco nevtíravého, do čeho se nebudeš muset zapojovat. A dnešní dobrodružství je... Schromážděte sírečky, To tak, celý sírusový stan bude zamořen sírečky a vy je musíte všechny pochytat. Ale co jsou zač? Jsem rád, že se ptáš, mocarelko, jsou to... Co dělají? Oni... A jak? Sírečkové jsou malí zákeřní tvorové, který berou vše, na co narazí. Proč to ti to olomoucí sírečkové dělají? Jak je zastavit? To musíte zjistit vy. A teď už hodně štěstí a dobrou zábavu, mé malé hvězdy. Co to mělo znamenat? A to je jedno z čedavých malých dobrodružství. Nemusíš se bát, budou i větší. Buď ready, malá rolíčko, sýričko, hnědičko, parmičko. Budete-li mě potřebovat, tak se obraťte na zákaznickou podporu. Sakra, ježiši, ne! Pomozte mi někdo! Ale ne, zabili Nivu, taky vy jste si něco dali. Jasně, hlavně ne žádný plesní sýr, ale vím, že Kaufland má nějaký jídlo. Má přece jméno po obchodu. Moje nedobytná pevnost. Nechceš jít navštívit Kung Fu Kaufland? Ne, doopravdy ne. Myslím si, že Kaufland má píseň. Když jsem s ní naposledy mluvil, nekonečně blábol o nějakém záchodu. Jako ty, Parmy, možná z toho taky splesnivělíš. Ale wait, nemělo by to znamenat, že záchod je really real? Taky to může znamenat, že máš k plísni náskok. No, já si myslím, že bych se ho na to ráda zeptala, kdyby tohle bylo opravdové, což není, protože tohle je přece jen sen. Furt si myslíš, že je ve snu. Proč nám je takhle civíš, pak je to bolognese? Mně je jedno, co budeme dělat, když se budu moc bavit naučit cizích. Fajn, to by stačilo kokosáci. Ty, já a Parmy půjdeme okouknout Kaufland, z čehož vyplývá, že Goudálek a Demental zbydou na čedé práci spolu. Myslíš si, že je dobrý nápad je nechávat o samotě? Ale jistě, že je to přece naše mentálně nejvyváženější a nejschopnější dvojka. Pojďme, dámy, jdeme si pro toho síráka. Moje komediální maska je zase rozbitá. Goudo, vyděsila si mě. Tak a tady všichni bydlíme, nebo spíš kde přespáváme, i když tak trochu spát nepotřebujeme. Někdy je dobré si chvíli dát oddech ze všeho a mít trochu rutiny, chápeš? Určitě se tu najde i pro... podívej, tady ho máš. Já to furt nechápu ohledně těch dobrodružství. Vlastně, proč na ně musíme chodit? Nebylo by lepší hledat cestu k záchodu? Přísám, že už si nikdy nedám plesnivý sýr k vodě od záchoda. No, většinou se o to snažíme, když poprvé přijdeme, ale po chvíli se začneš uvědomovat, že nemůžeš odejít a neustále honění nemožného cíle tě začne dohánět k šílenství. A nakonec se začneš ptát, jaký má vše smysl a úplně zapomeneš, kdo vlastně jsi a proč vlastně žijeme. A když dosáhneš bodu zlou, něco hrozně špatného se může stát.
Ale tím se dnes vůbec zabývat nebudeme. Kromě toho nám dobrodružství přináší zábavu, co udržuje naši mysl zdravou a stimulovanou. Díky bohu, že tohle je jen sen, viď Parmy? Limadan nan huna, madhan wafalu. Odkdy jsi ty Arabák, Parmy? Asi není ve svém pokoji? Doufám, že je OK. Neměj strach, hromadíro, mám klíč od jeho pokoje. Počkat, co? Ty nemáš mít vůbec klíče k cizím pokojům, králičí pleško. Ne, mám klíče od všeho a doteď to nebyl problém. Mimochodem, možná jsem ti něco zanechal ve svém pokoji, dej mi vědět, pokud to najdeš. A snad se nebojíš balkánského sýra. Arogaté, to je reálně můj jediný strach. Proč jsi to udělal? Tak by to mohla být úplně náhodná otázka. To se dozvíš, až když bude pozdě. Po tomhle jsem se scháněl. Dík, že jsi mi o to postaral, Kaufle. No, já mizím. Čus. Kaufland splesňuje hlavně chill, jo? Co? Dobře. Moment, možná tu máme ještě čas na záchranu, když najdeme Chidara. Kaufe, poslyš, vím, že jsme spolu vždycky nevycházeli, jako ty jsi všiml, že by jen přestěhám, že se směju v tvých vtipům, ale přísahám, opravdu přišel vtipné, jen jsem trošku měla špatný den. Myslíš, že by se mi mohla pomoct? Pochopím, když se ti nebude chtít. Omlouvám se. Nevím, na co se tady mám dívat. Viděli jsme sýračky, jak nesou tu hlučnivu. Pamatuješ? Ano, děkuji za rekapitulaci. My v tom fakt nejsme dobří, že? Zdar! Borci! Arogete, našli jsme nivovou noru. Skvělý. Jak se vede Kaufland? Doufám, že na mě není naštvaný za to, že jsem se nesměla jeho vtipům. Jo, má se fakt výborně. Vlastně nikdy jsem ho neviděl šťastnějšího. Tak, je dobré vědět o tom, že ještě nesplesnivěl. Taky mi řekl, ať ti dám tohle. Sbírka plesnivých sýrů? Myslím, že to je hnízdo. Halo, Romadjuro? Tak se jmenuješ, že? Hele, podívej. No, nechtěla jsem tě takhle opustit. Jen podívej na mou ruku. Prostě nevěděla jsem, co on dělá. To je v pořádku. Co teď musíš dělat, je najít Chidara. On mě dokáže spravit a postará se o Kaufland. Dobře, ale kde ho mám najít přesně? Jakože? To právě nevím. Prostě se tu prozledni a zavolej na něj. Dám. Tak
Tak jo, jdu ho najít, jen zůstaň tam, kde seš. Ne, jako by se mohla hýbat, tak jako tak. Jen dej mi chvilku, za chvilku budu zpátky. Že taky mi. Je mi líto, že tvůj první den tady byl tak, no, hrozný. Jo, o to se neboj, jen už budu sehnat Cheddara, jo? Halo, Cheddare, jen máme tu takový menší problém. Ty bramboro na utěku. Cheddare. Jak jsem zadali sírovické trochu a stanu si celou královnu sírošku v jejím hnízdu. Aha, takže tohle seš. No jako víš co, mohl se mě zeptat na to, jestli mám zájem koukat na něco tak extrémně odporného. Jaké opožení králičí špagetaničky v mé královské přítomnosti. Jakožto sám král bych se vás velice rád zeptal, jestli... Oh, tamhle je Niva. Ahoj, Divo. Pomožte mi vy, neandertálci. Jseš drzá, Nivo. Teď už ti nechci pomoct. Bálem, učeníka sekáček teď. Já vždycky prohraju. Mám tě. Oh. Dementále, tak seš... Já tě prokleju. Dementále. Dementále. Ná, budou v poho. Kde se schovat? Kde se schovat? Kde je? Hajzl? To je ono. Nazar! To co? Haso, nevkusný z pravých pobudů, nemůžete stát, že vše musí být síreček, já jsem oversír, nebudiš z té sírečce, i Bůh budiš mega sír. Tohle je hloupý a divný. No, a proč to stále upíráš to? Nejste tu za dobrodružem, jen se tady chci schovat před... Ach, díky bohu, jsi naživu. Love Island tam asi nezažila, že? Jsem zmatená, jako Excel bez vzorců. Co se to děje? To je jen Kaufland, dej si chilec. Kaufland zbláznil. Ná, buď v klidu, je v poho. Máš pravdu, jak se odsud dostanem? Lidi, tamhle. Dámy první. Ne, počkat, proč bych tohle říkal?
Počkat, pan mi to ani není. Dělali jsme tuhle celou věc kvůli ní. Buď sticha, neslyším ten eskalátor. O, mozzarelko, ty vždy víš, jak mě donutit říct přesně tuhle větu. Nádech! Upozornění na mých Ejdam hodinkách v tuhle hodinu? Ale ne, někdo se vydává do nicoty. Musím zachránit ty životy. Tak jsme tu. A teď k tomu, co se tady sakra stalo. No jo, moje práce. Čedare, Kaufland prošel jakousi kauflózou a splesnivěl. Kaufland splesnivěl? A proč mi to jako nikdo neřekl? A do želáře s tebou. Páni, ani nedokážu uvěřit, že to Kaufman takhle zdal. Nic proti dementále, ale myslel jsem si, že další budeš ty. Děkuju. Takže jako obvykle, na dementále není v ničem spolech. Mám hrozné bolesti. Měl bych se vám omluvit za to, že jsem vám lhal o tom záchodu. Věděl jsem, jak moc jste si všichni přáli, aby tu nějaký byl, ale měl jsem velké problémy vymyslet, co dát na druhou stranu a nakonec jsem to nikdy úplně nedokončil. A víte, jak nerad nechávám někoho vidět své nedokončené dílo. Zvlášť, když vás to zavede do nicoty. Každopádně jste porazili královnu sýrečků, takže dobrodružství je u konce. Odměnou vám bude lahodná sýrová hostina, uvažená naším šéfkuchařem mozzarelkou. Uvařeno se vší láskou, kterou vám můžu legálně dát. A víte vy co? Mám docela hlad. Vždyť si nic neudělal. A co jako, furt můžu být hladovej frája? No vlastně ne, protože v tomhle plísňovém sírusu nepotřebuje jíst, pít ani spát. Takže virtuální jídlo dává jenom virtuální pocit jídla bez jakýkoliv nutričních výhod. Ježíš, dej si voraz. A to jako od kdy jsi vůbec expert na digitální svět? Expert na co? Moc děkujeme, že jste se podívali na naše video a... Ještě se podívejte na nepovedené záběry, protože jsou fakt úžasné. Je to tak, Cezare, už se nemůžu dočkat na to, co ať něco s
úžasném plísňovém sírusu. Mé jméno je Cheddar a budu vaším serem a jsem tu proto, abych vám ukázal ty nejvíce sír beroucí... sír beroucí... Co děláš? Do prčic. Jasně. No, nechci ti nějak dát jumpscare nebo tak, ale my jaksi... A dost. Řekl tady něco někdy. Prvě bych náš... Ty vole. Moje jméno... jmenuju se... Já jsem nebyl. Jo, klidně. Jak se vede Kaufland? Doufám, že není na mě. Jakožto sám král bych se vás velice... Já nevím, kdy mluví.